Kapela Dirty Way je na svém dalším soustředění po dlouhé době. Tentokrát jsme tady proto, aby jsme se tady více sehráli s naším novým bubeníkem. Zřejmě tedy novým bubeníkem, který se jmenuje Honza Šmíd. Za chvíli vám ukážeme. Během toho, co se tady kluci hádají, tak já vám ukážu Honzíka. Tamhle je Honzík. No, on zrovna je začínalem. Mamka kundua, schovala ju do sena, do sena. Takže celá kapela Dirty Way. No já nevím. Poslední den soustředí, předposlední. Co? Na akci, na festivku. Ahoj, Fando. Já jsem si jednou udělal salát. Čau, Viki. Tohle je kapela Rogers. Na zdar, Rosy. Ahoj. Se našim kámošům. Já se stydím. Jo. No, ne vždycky tak vtipné a najednou se stydí. No jo. Nezačně, vole. Já už mám těch kamer dost, vole. Tam měla tam tvojí klasickou. Tak tady na turku se mnou nechceš. Tam bude ten, co hraje Wolverina. Takže já? Jo. Ne. Hugh Jackman. No, a on jakoby ovládá. Fantiko vyhrás, ale ty jsi pravě. Jsou tvoje dojmy. No, pojď sem, vole. Pojď sem, brácho, hej, pojď si plácnout. Je to tetovaná holka, jak se vydrží, vole, ne? Tak tam restaurant, ten kamionák, prostě a špánci, že jo? Pojď si plácnout, právě jsem porazil. Tvojí starou, vole. Který to každý večer píchá. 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 Je mi ctí vyhrát na páku s holkou. Který to každý večer stoká. Vole, já mi povedě. Co si děláš? Váme, jak drze, já se radši. Vole, já si nastavím Humberta, úplně nás Humberta, vole. Co říká, vole? Jsem voyeur. Uchyl.